Vítam vás pri našom ďalšom rozkecáno. Zdraví vás úderná dvojica Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Čo sa smeješ? Preto som si zrovna protíral oči, ale pohode, pokračuj. Natáčime okay. Ráno, takže proto. No a v dnešnom rozkecáno budeme rozoberať opäť veľa tém, konkrétne asi 17. Máme tu Bayern, máme tu Artura, máme tu Buffona, Setiena, Saného, Snydera, Havertza, Angela Gomesa, Baroša, Benzemu, Plzeň, Klopa, no proste kopec tém. Začíname teda prvou hneď a to je, že Bayern zdolal Leverkusen a získal jubilejný 20. nemecký pohár. Takže tento text čaká na mňa. Futbalisti Bayernu Mníchov zvíťazili v sobotnejšom finále nemeckého pohára nad Bayernom Leverkusen 4-2, získali jubilejnú 20. trofej v tejto súťaži a skompletizovali double. Mníchovčania sa ujali vedenia po 4 hodine hry na olympijskom štadióne v Berlíne, keď sa z priamého kopu tesne za 16-kou presadil Alaba. V 24. minúte bolo už 2-0, Kimmich vysunul presnou kolmicou Gnabryho a ten svoj nájazd na brankára premenil. Bayern bol počas celého zápasu aktívnejší a nebezpečnejší smerom dopredu, no a jeho súper si vypracoval zo pár šancí. Tutovku mal v 57. minúte Kevin Folland, no sám pred brankárom netrafil loptu. Bayern pikal už o 2 minúty, Lewandowski si spracoval výkop Neuera a z 25 metrov z voleja vypálil. Sice len do stredu bránky, no fínsky brankár so slovenskými koreňmi Lukáš Hradecký spravil veľkú chybu, loptu si zrazil medzi nohy a tá prešla až do brány. V 63. minúte skoroval Bender, ktorý sa presadil hlavou po rohovom kope, v 89. minúte pridal 4. gól Bayernu Lewandowski a v 4. minúte nastaveného času spečetil skóre z penalty Havertz. Bayern tak zlepšil svoj rekord v počte víťazstiev v pohári, obhájil vlaňajšie víťazstvo a získal už 20. trofej. Druhý v historickom poradí pohára je Werder Bremen so 6 titulmi. Mníchovčania v tejto sezóne vyhrali aj Bundesligu, ale to vieme. Ty vole, to je dobrý rozdíl, no, že 20 a druhý jsou Bremen, co mají 6. Jo, to je brutál. A to ještě čaká Bayern Liga majstrov, kde je podľa mňa fakt Bayern jeden z najväčších adeptov na zisk. No to je ono. Čiže pekná sezóna to môže byť, vlastne je, a môže byť ešte krajšia. Každopádne gratulace do Bayernu, zdravíme kluky z Bayernu. Poď Artura. Odchod Artura hýbe rozlobenou šatnou Barcelony. Obhajující vítěz španělské Primera Division svou poslední aktivitou na přestupovém trhu pořádně riskuje. Mnohá média během tohoto týdne informovala o takřka hotové výměně Artura Mela za středopolaře Juventusu Miralema Pjaniče. Z důvody, které stojí za touto dohodou, ovšem není srozuměna valná většina fanoušků a údajně ani samotní hráči. Diskutabilní transferová politika Blaugranas v uplynulých letech několikrát zklamala. Filipe Coutinho jen se začátkem června vrátil z hostování v Bayernu Mnichov na Camp Nou zcela pohořil a další 100 milionové akvizice Griezmann s Dembelem zdaleka v Katalánsku nevymáčkli to nejlepší. A teď má vedení klubu dle názoru mnohých expertů zaděláno na další malér. Střední záložník Artur Melo přišel v červenci 2018 z brazilského Grêmia za 31 milionů euro a nesl sebou nálepku jednoho z nejtalentovanějších fotbalistů jihoamerických soutěží. Ty vole, tak je po ránu, kámo, číst také dlouhý text, to je něco pro mě, vole. Po premiérové sezóně v La Lize, kdy se potřeboval 23-letý fotbalista aklimatizovat na jiný herní styl i prostředí, letos podstatně zlepšil výkonnost, a to přestože do základní sestavy se v La Lize vešel pouze 14krát z celkových 20 startů. I kvůli několika kázeňským problémům mimo hřiště se ale Barcelona rozhodla nevysokého špílmachra využít k získání jiného středopolaře, a to konkrétně o 7 let staršího Miralema Pjaniče. No, já to přeskočím, protože to fakt hrozně dlouhý. OK, tak ne. Katalánci mají bosenského reprezentanta vyhlédnutého již delší dobu a totožné tržní hodnoty obou hráčů někde v oblasti okolo 50 milionů euro přímo vybízejí k výměně kus za kus. Krom toho, že s tímto tahem nesouhlasí fanouškovská obec, jednání klubových šéfů nekvituje ani zbytek prvního týmu. Hvězdný výběr prý nechápe, proč musel být uskutečněn takto zbytečný krok. Argumentů proti Pjaničovi koupi se najde hned několik. V první řadě je to věk a letos nepříliš přesvědčivá forma.
Porovnáme-li jej navíc s brazilským protějškem, jedná se o typologicky odlišného středního záložníka. Zatímco Arthur disponuje lepšími dovednostmi na míči, trojnásobný vítěz série A raději rozdává balony spoluhráčům a více se angažuje v rozehrávce z obrany, což však za přítomnosti Sergia Busquetse nebude žádané. Ty vole, nevěřím tomu, že oni koukají, jak je to typologický záložník. Ty vole, to mě šokuje. Ale kvituju to, líbí se mi to, jestli je to pravda teda. Každopádně dává to asi smysl, dělali jsme o tom dvouhodinový podcast a myslím, že asi to nemusíme víc rozebírat. Podívejte se na podcast, který má... Já překvapilo, že to začal čítat, no. A tak mě to přijde dost zajímavý teda. Nej. Tobě ne? Nevím, nebyla tam jedna citace a není tam uvedený zdroj, absolutně. Je to jen taký text, který podle mě možná napísala Gabča, víš? Víš, že vymyslela, že faní Real určitě. No. Ok, tak pojď trojku. Buffon se zapísal do historie. Buffon vytvoril nový rekord v počte štartov v talianské futbalové sérii a v sobotu nastoupil v městském derby proti FC Turin už na svůj 648. zápas nejvyšší soutěže a překonal tak legendárného Maldiniho, který zavesil kopačky na klinec v roku 2009. 42-ročný brankář s veľkou pravdepodobnosťou tento rekord ešte o niekoľko stretnutí vylepší, keďže tento týždeň predlží zmluvu s Juventusom o ďalšiu sezónu. Tej prebiehajúcej nastúpil dokopy na 8 ligových duelov, prvou voľbou trenera Mauricia Sarriho je Poliak Szczęsny. Buffon štartoval prvýkrát v sérii A pred 25 rokmi, po 6 rokoch v drese Parmy zamieril do Juventusu, kde s ročnou prestávkou pôsobí až doteraz. Sezónu 18-19 strávil v parískom PSG. Pravda je, že stále hrám, pretože sa cítim dobre, chcem súťažiť a viem, že sa ešte môžem zlepšiť, povedal Buffon. Buffon drží rekord aj v národnom drese, v ktorom odohral 176 zápasov. Gigi je legenda. Gigi je legenda, jeden z najlepších brankárov celej histórie, možno aj v top 5. Ty vole, možná i úplne nejlepší, ne? Koho bys dal ty ako nejlepšieho golmana, ty jo? Ja keď som robil ešte video pred rokom, tak som dával Jašina. OK, tak toho jsem vůbec, toho bych do toho výběru ani nedával, protože jsem ho v životě neviděl chytat. Aha, tak keď to berieme takto, že koho jsme viděli, tak asi Buffon samozřejmě prvý. No a kromě Jašina je tam ještě někdo, koho bys tam třeba jakože z historického hlediska dal, ale neviděl co chytat? Myslím, že Buffon byl zrovna můj druhý. Mám taký pocit. Protože on tam fakt jako není nikdo, kdo by mu tak nějak jako z těch, dejme tomu z těch golmanů, který od roku 2005, já koukám třeba od roku 2004 na fotbal. Ani od roku 2000 doby... nemá to konkurovat podle mě. No. Jakože asi ne za tu dlouhověkost a vyrovnanost výkonu asi jako těžko. Protože víš, byli tam golmani, jakože Casillas měl výborný roky, Van der Sar měl výborný roky. Kdo tam ještě ty byl teďka, si úplně nikoho nespomínám. No, Schmeichel, ale taky nikdo neměl fakt jako dlouhodobě, víš. Hej. Fakt dlouho. Jako a dlouho nepočítám 5 let. To myslím, že víš, že by někdo fakt to drtil třeba 10 a víc let a to fakt jako našel nikdo jsem nebyl. Článok, že koho jsem tam jenom Gigi. No, takže zajímavý. Každopádně Gigi mu to přeju a další rok, on teďka jak je náhradník, tak si myslím, že tohle je pro Juventus úplně totálně dokonalý, ty vole. Když on dělá náhradníka, protože máš totální legendu v klubu. Buffon sa mal dvojka, kámo. Buffon bol dvojka. Cože? V tom mojom videu a článku, ktorý som písal, teda som si ho otvoril, bol Buffon dvojka. Aha. No, vidíš. A práve prvý bol ten Jašin, ale je to také, vieš, že som písal pred rokom, alebo kedy. A dosť možno by som to už aj zmenil. No, každopádne, to, že třeba v Juventusu dělá Gigi dvojku, ne, tak si myslím, že je pro Juve jako mega dobrý, protože právě on může být výborný příklad pro ty mladý hráče, plus on se nebude rozčilovat, on akceptuje tu pozici dvojky. Takže podle mě pro Juventus úplně dokonalý a čím díl bude prodlužovat, jakoby tím líp, protože on toho moc nechytal ani letos. Ale i tak si myslím, že pro tu kabinu a i pro mladší hráče jako nějaký vzor, tak to je, určitě, to je paráda. To, jako někoho takového prostě chceš mít v týmu prostě. A spolu s Buffonem předlžil zmluvu i Chiellini. Další takový, akorát, že ten furt ještě má na jasný základ. No právě. Čtyřka. Influencer se klubu Premier League pokusil ukrást 100 milionů liber. Influencer na Instagramu Ramon Abbas přistál na půdě Spojených
států amerických, kde čelí několika obvinění, včetně toho, že se jednomu i nejmenovanému klubu Premier League pokusil ukrást 100 milionů liber. Okay. 37-letý Nigeriec má na Instagramu přes 2,4 milionu sledujících. Za svůj domov považuje Dubaj a je známý pro své fotografie plné luxusu, drahých aut a pětihvězdičkových hotelů. Minulý měsíc byl ale ve Spojených arabských emirátech zatčen a následně odevzdán USA. Abbas totiž čelí obvinění ze spiknutí za účelem praní špinavých peněz. Ramon Abbas poprvé vstal před soudem v pátek v Chicagu. V následujících týdnech by ale měl být převezen do Los Angeles. Kromě údajného pokusu o krádež peněz klubu Premier League se Abbas a jeho společníci údajně pokusili o praní stovek milionů dolarů, podvody skrze obchodní e-maily a další podvody zaměřené na americkou advokátní kancelář a zahraniční banku. Tyhle zajímalo by mě, jak někdo může ujebat jakože 100 milionů liber klubu z Premier League. To mě píše absolutně, že to chcel urobiť. Tak tam je i nejmenovanýmu, takže ono právě kvůli tomu, že je to v soudním řízení, tak teďka to, víš, že ono to, jakmile skončí ten soud, tak potom třeba budou moct dát ven nějaký detaily, ale teďka si myslím, že nemůže dát nikdo nic, když ten soud právě probíhá. Mm. Takže uvidíme, to minimálně zajímavý, ty vole, jak někdo může ujebat, jakože celýmu klubu 100 mega, ty vole, to mě fakt zajímalo. Chceli jsem na to zvědavý. Na nějaký zmluvě, alebo na něčem. Je to možný, no, ale kámo, stejně, nikdo ti nedá, to je jedno, že má 2 miliony lidí, to zase tak úplně tolik jako není, 2,5, jako je to hodně, ale ne tolik, aby dostali jakoukoliv smlouvu na 100 milionů liber. Nemusí to být smlouva, může to být přes nějakou firmu. No, no jasně, jo, to je ono, to je možný. To bude skôr tak, že on bude vystupovať za nejakú firmu, podľa mňa, nie že ako on samotný, že dostal 100 miliónový kontrakt alebo niečo. To bude skôr tým štýlom, že podľa mňa cez nejakú firmu, lebo aj tu píše, že Abbas a jeho spoločníci sa údajne pokusili o pranie stoviek miliónov dolárov podvody skrz obchodní e-maily, bla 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 bla. Jo, dáva smysl. Setién o možnom odchode Messiho. Prejdem rovno na tú citáciu. Nebudem o ničom špekulovať, pretože som od neho o tom nepočul a neviem, že by niečo také povedal. Rozprávame sa o tom, o čom sa musíme rozprávať a o ničom inom, uviedol tréner. Zložitá je pozícia Griezmana, ktorý odštartoval 3 z uplynulých 4 zápasov Barcelony na lavičke náhradníkov. Šlágr zo Sevillou a Atletico Madrid navyše odohral dokopy iba 13 minút a Katalánci oba iba remizovali. Je v poriadku, prehodil som s ním pár slov, je to veľký profesionál a chápe situáciu. Neovplyvní ho to, je to veľmi pozitívny človek a môžeme s ním počítať na 100%, uviedol Setién. Čo sa týka Messiho, tak jeho odchod prípadný sme tiež rozoberali v tom podcaste o Barcelone, ktorý vyšiel predvčerom. No a tam sme tomu venovali asi celú hodinu, alebo možno nejakých 40 minút, tak si to určite nájdete. A čo sa týka Griezmana, to sme tam tiež nejako tak trošku okrajovo zavrtali do toho. A tam sme sa asi nejako zhodli, že proste Griezmann asi miesto v Barcelone nemá. No, pravdepodobne ne. Jakože ja nejsem proti tomu, aby zůstal a hrál v útoku, ale i co nám vlastne říkal Honza, tak jako prakticky nikto si to asi nepřeje. Jo. Otázka je, jestli ho dokážu speněžit, no. Ja osobně bych mu ešte tie šanci v útoku dal, ale... A inak mi prišla taká dosť zaujímavá správa. Jak my sme tam bavili o tých platoch, jeden chlapec mi to písal, že vraj tie platy aj v Španielsku sú preto tak vysoké, že vraj tam je oveľa vyššia daň. Aha. OK, to je zaujímavý, to je hodne zaujímavý. Že proste oni majú veľa, ale že tá daň je tam fakt vysoká, že oproti Taliansku je možno aj dvakrát väčšia. Takže aj preto tie platy sú tak možno vysoko nastavené. Tak kámo, to je úplne debilní, proč to proste nedávajú v čistým, tyhle. Víš, jakože, protože když to máš takhle, tak to vypadá hrozně blbě, ale kdybys to měl v čistým, tak prostě přesně víš, že kolik ten hráč prostě dostane v čistým, tak máš jasný informace, kdo kolik dostane. Takhle to vypadá, že víš co, že ty hráči dostávají třikrát tolik, než hráči v Premier League. Nevím, jako to je uvěděné v těch, kde se to vyhledali, já ty platy, já se těch platů opravdu nevyznám. Ono se jako nikde neurčuje, co je, vlastně všechno je to v hrubý mzdě, takhle to řeknu. Všechno je to v hrubý. Čiže tak. Taková otázka. OK. Šestka. Leroy Sané je oficiálně hráčem Bayernu Mnichov. Křídelník Manchester City Leroy Sané dokončil svůj přestup do Bayernu Mnichov, ten za něj zaplatil až 54 milionů liber. Německý reprezentant
má úspěšně za sebou druhou část zdravotní prohlídky a na tréninkovém centru Bayernu následně přestup finalizoval. 24-letý křídelník podepsal v Allianz Aréně 5letou smlouvu a mistři Bundesligy za jeho podpis zaplatí 45 milionů liber, ale jsou tam bonusy na dalších 10 mega ještě. Zároveň z jakýhokoliv dalšího prodeje získá City 10%, pokud v budoucnu za rok, za dva, za pět, za 10 prodá Bayern Saného, tak 10% z té částky půjde ještě Manchesteru City. Bayern Mnichov se omluvil Manchesteru City za zveřejněné fotografie, na kterých je Sané vyobrazen jako jejich hráč, a to ještě předtím, než byl přestup finálně oznámen. Letos vinou zranění odehrál Sané pouze jeden zápas a v Bayernu vytvoří křídelní duo s parťákem z reprezentace, s panem Gnabrym. Takže luxusní přestup, co mám k tomu říct, dokonalý pro Bayern. My jsme o tom podcast ani nedělali a konkrétně o Sané ani dělat nebudem, protože o Bayernu jsme těch podcastů fakt dělali hodně. A vždy jsme rozobrali Saného. Prosím? Že vždy jsme rozobrali Saného jako tu nejlepší, nejideálnější volbu. Přesně tak, těch podcastů fakt bylo víc a Saného jsme minimálně v jednom spíš ve víc podcastech rozebírali, takže nám to přišlo zbytečný to dělat, ale v momentě, pokud Bayern zase podepíše někoho dalšího, tak to je samozřejmě už něco jiného a tam se na to podíváme. No, ale pamätáš si na, ako jsme raz robili nějaké rozkecáno, nevím kedy, mm-hmm. a tam myslím, mm-hmm. že nám dala nějakou špekuláciu alebo nějaké vyjadrenie, asi ještě vtedy Gabča, že prostě... Sané chce odísť, alebo nejakú takú citáciu, že nepredĺžil zmluvu, uh-huh. alebo niečo bolo. A ja som tam povedal, uh-huh. že Sané by mohli ísť do Bayernu, a potom sme sa tým nejako pozastavili. Sme to rozobrali, že jo, že fajn voľba, bla. Ale nejako sme sa zhodli, že asi, že prečo by tam šiel. Že vtedy sme uh-huh. tomu nejako nedávali zmysel, ale nejako sme sa zhodli na tom Bayerne a prešiel možno rok, ani nie. Respektíve uh-huh. prešiel viac ako rok. A Sané je v Bayerne. Ale úplne ešte sa o Bayerne vôbec nerozprávalo. Uh-huh. Ja som si na to minule mm-hmm. spomenul a my sme povedali, že Sané do Bayernu, teoreticky Nemec, najväčšia hviezda, bla. A prešlo fakt rok a pol, možno dva a je tam. Jo. Čiže... Dávalo by to smysl, no. Nebo už tehdy by to dávalo jakoby smysl a teď už se to jako jenom potvrdilo. Jo. A rysuje sa celkom dosť nemecký káder. No. A což se mi líbí, ale to já vždycky říkám. Já to takhle hraju vždycky na manažeru, za každý klub to takhle hraju. Hráče. Ze země, z klubu, No prostě, když hraju za Němce, když hraju v německý lize, tak chci mít Němce, když v Anglii, tak Angličany. A mně se tohle líbí, že když se tohle snaží dělat i kluby. Samozřejmě nesmí to být za cenu nějaký oslabení toho kádru, ale v momentě, kdy je to kus za kus a je to v úvozovkách hodně podobná kvalita, tak já jsem hodně za tohle, protože mně se to líbí, ono i pro ty hráče to musí být mnohem lepší. Víš, že jsou tam rodilí Němci, podle mě to super i skrz komunikaci, víš. Že přece jenom, když mluvíš s někým, kdo se jakoby narodil v Německu, tak máš úplně jinou konverzaci, než s někým, kdo se německy naučil. Mm. Ale je ještě taková podobná kultura, víš, prostě samozřejmě aj Němci jsou různý prostě a tak, ale myslím si, že každý národ má v sebe niečo, proste také to svoje a tak, a keď je tam proste toľko tých Nemcov, tak aj tá nalada v kabíne pre mňa musí byť oveľa lepšia, vieš. Jo, súhlasím určite. Vieš, oni majú tie svoje Oktoberfesty a také tie šelijaké tie veci svoje, nemecké, typické, a možno aj nejaké povahové črty a tak, a proste keď tam sú Nemci, tak mm-hmm. určite sa s nimi ľahšie pracujú, ako keby si tam mal mať jedného borca z Nigérie, druhého zo Španielska, tretieho, neviem, z Ruska a tak ďalej a tak ďalej. Je to potom také dosť rôznorodé. Nevravím, že to je zlé, ale určite sa tomu manažerovi pracuje lepšie s nejakým kolektívom, ktorý je nastavený na nejakej jednej vlne. Souhlasím. Určite. Tak. A tých Nemcov, keď ešte môžem vymenovať, tak len vezmime, že o Tiagovi sa dosť rozpráva, že proste ide preč. Povedal by som, že je to také, ale že... už to je vlastne skoro v úvozovkách jako... No, je to vlastně potvrzený, protože není potvrzený kam, ale je potvrzený, že Bayern chtěl udržet Tiaga. Máme to tady v témach, nebo ne? Nemáme, máme tam Havertza, že ho vlastně asi nekúpia, ale tam to povedal Rummenigge tým štýlom, že je to fajn chlap, bla, že robili jsme, co se dalo, a i Kovač, či vlastně Kovač Flick to rozprával, ale že, jakože nevzdává ten boj, ale že, no, prostě odjde. No vlastně...
prostě, když to řekneš tímhle stylem, tak to znamená, že na 90% jo, už odejde, protože on no, vlastně řekl, že ho chtěli podepsat, ale že ty jako chce zkusit něco novýho. Jo, ale že to nevzdávají, alebo nějak to ještě dodal, ale... No. Samozřejmě může to dopadnout tak, že přijde nabídka, která nebude odpovídající pro Bayern. To se úplně v pohodě jako může stát no, a on zůstane nakonec. No tak spekuluje o 35 milionů od Liverpoolu. Je hrozně málo, za tolik ho nemůžou prodat přece. Ročná smlouva. Já vím kam, ale to Thiago, to je jako... Sané šel tě za 44, víš. To je, no s bonusama za 55, ale i tak jakože... No, uvidíme, ale za mě jakože 35 za ty je extrém. Kámo, vem si, že Vidal šel, jak je to dlouho, rok, nebo dva roky už je v Barce, nebo rok, ty vole. Dva už. Teďka nevím, ale, a. No. Že viac možná. Vem si, kámo, že Vidal šel z Bayernu za 20. No, a za kolik šel Vidal, za 20, ne? Neviem, ale môžem zistiť, každopádne, ja keď rozmýšľam, že koľko stál Thiago, tak on stál približne rovnakú cenu vtedy, keď prestupoval do Bayernu. No, ale tak tam to bolo, pretože bola klauzula, on tolik nestál. Jediný, tam to bolo o tom, že on měl klauzuly na tolik peněz, kterou v Barcelone úplne dojebali a zapomněli na ní. Stál 25. No. Keď prestupoval z Barcelony a chceš Vidala? To Vidal, jo? 25 stál Vidal nebo Thiago. A... Vidal mi okazuje 18. A teraz... Vidal 18? OK. No, každopádně, co jsem chtěl říct, Vidal šel za 18. A Vidal podle mě, když odcházel z Bayernu, tak byl v uvozovkách jako nepotřebný hráč, který vlastně neměl místo jako v tom kádru. Mm. Zatímco Thiago odchází jako naprosto klíčový hráč. A aby odcházeli za v uvozovkách podobnou cenu, mně přijde jako absolutně šílený, tyhle. Ale na druhou stranu, keď si vezmeš, my stále ještě nějako nevíme, že ako zamávala s prestupovým trhom prostě korona kríza. Lebo no to je pravda. Werner za výkupku. Prestupoval Sané s ročnou zmluvou po kríze po zranení a teraz sa vlastne rieši Thiago ako prvý hráč, ktorý asi prestupuje nejako tak akože normálne. A Hakimi už je ready, ne? Ten už je v Interu, nebo ešte není? Aha, pravda, Hakimi. OK. Ten už tam je ofiko, ten čo nejak zapadne, nebo je to takovýho. Za 40. No a to je odpovídající cena za nejako. Odpovídající cena, OK. Normálne i bez ohledu na korunu, podľa mňa. Jo. A on má taky, on má sice šel za 40, ale má tam zase bonusy, takže ono to má vystřelit asi na 52, 3 nebo něco takovýho. Mm-hmm. Bonusa má jako. Jo, no to na toho takže jsem zahodl, no. No a to je jakože úplně normální cena v tom případě. Ale za Bayern nikdy neodcházeli hráči za nějaké velké prachy. No, protože nikdy nikoho moc neprodávali, no. Mm. Je pravda, že oni i toho Krose prodali za hrozně málo, ale tam taky byl rok dokonce smlouvy. Roční kontrakt, těž tam byl. A hlavně tam to bylo o tom, že on fakt chtěl odejít Tony tehdy, no. A nebyl klíčový hráč, jako je teďka Thiago, jako to je potřeba taky dodat, že pod Guardiolou nebyl Tony úplně jakože nějak extra klíčový. Když Guardiola řekl, klidně může jít, pokud chce, víš co. Takže to nebylo o tom, že on by chtěl, ale Guardiola ho jakoby pustil a on kvůli tomu potom šel. A kolko by si dal za Thiaga? Tyva, jak já mu nevím, ale jakože aspoň 40 podle mě. Jakože 40, pustit to Thiaga po 40 mě přijde úplně šílený. Já jsem tak typoval nějaký 45, že by mohl stát. No, samozřejmě, jako, to jo, to... zbije na 35, tak len dobré pro nich. No jasně, ale jakože víš co, je to o tom, že je mu 29, má roční smlouvu, relativně je často zase letos zraněný. A takže je ta cena díky... záložník, ale byl akože střední, no. No, střední, no. Ale a tímhle ta cena jakoby jde dolů, no, ale... Jo, ale nevím, jako pro Liverpool by to byla dokonalá posila. To je podle mě přesně hráč, který jim i chybí, jako. Mm. Já už jsem se tam těž tak... na tom nějakou zamýšlel, že kde by tam mohl hrát, jak by tam mohl hrát, ale
Na druhou stranu som si povedal, že predstav si teraz ten akože high tempo proste Klopa. A či to ten Thiago zvládne s tými svojimi svalovými zraneniami. To je otázka taky, no. To je otázka. Na tým som sa tak akože najviac zastal, pretože Thiagovi tam je to pre mňa najgeš akože easy. A proste je to hráč, ktorý easy priniesie kreativitu, čo vlastne záloha Liverpoolu nemá. Jako za mě jinde, jak všichni záložníci Liverpoolu. Jo. Co týká tohto aspektu určitě. Na druhou stranu, přesně mi toto napadlo. Prostě představ si ten fotbal Klopa. Prostě šupí bomby celý zápas. A do toho ale Thiago. To už taky není úplně pravda, ale. To taky není úplně pravda, že by tam lítali úplně celý zápas jako extrém. Jako souhlasím, že lítají více jako ostatní, ale už to taky není to takový extrém. Klopa že vlastně už aj trošku tu vedia vypustí, trošku keď treba. Ale prostě chápeš, prostě je to stále vo vysokom tempe, prostě nebehá sa toľko asi nikde inde. Aspoň ma to nenapadne. A proste do toho Thiago s tými svojimi svalovými zraneniami, no neviem, no to je také, že nečudoval by som sa, ak by to nezvládol po tejto stránke. Je to taky možný, ako no. Pro ní by to bola ako obrovská challenge. Ale každopádne za 30 miliónov neskúsiť Thiaga by bola proste hlúposť asi. To 100% no ty vole. Jakože to je, to by bylo fakt jako fantastický pro ně, no. A hlavně jako, ty vole, prodával bys Thiaga za tyhle prachy, jakože? Nebo bys se radši nechal? Ale asi dává smysl prodat, a jako v momentě, kdy tam nechce hrát. Oni tam se spolíhají právě na toho Gorecku. Jo, to jsme se o tom bavili už předtím, že ten Gorecka šel hodně nahoru a tam by to smysl taky dávalo, no. Asi bych si Thiaga jakože na silu nenechával. Nechal by som si ho na Ligu majstrov a myslím si, že aj on sám by neprestupoval pred koncom Ligy majstrov, pretože má veľkú šancu ju vyhrať. A v Liverpoole vlastne sa Liga majstrov nehraje, tak by tam už hrať nemohol. A ani tak by tam nemohol hrať, pretože hráči nemôžu. No a akože predal by som ho. Ak by prišla ponuka, že fakt chce odísť, tak jo, bež. Jo. Každopádně bude to zajímavé, já jsem zvědavý, kde ty. Já bych hodně chtěl Thiaga jako v Premier League upřímně. Já jakože ideálně samozřejmě v United. V 2013 se řešil právě, se rozhodovalo mezi Bayernem a United, když si na to pamatáš, ještě pod moje. Já vím, já si to pamatuju, ale jakože nebyl takový šok, že si vybral Bayern. Ale jakože nezlobil bych se, kdyby to. Kdyby, jako takhle, ty jak bych hrozně chtěl vidět v Premier League z pohledu fanouška, takhle, z pohledu obecného fanouška fotbalu, z pohledu fanouška United bych ho nechtěl vidět nikde jinde než United. Jo. Takže jako, ty jako Pogba Bruno, hej? Ty jako, jakože je to hodně ofenzivní, ale, ale Thiago je vlastně takovej předělaný. Z velké části už je spíš, jako 100% je Thiago spíš defenzivní než ofenzivní záložník dneska už. Jo. A mě Thiago přijde, že on se čím dál, čím je starší, tak tím více blíží takovýmu tomu, no takovým tomu Verratti styl, víš co. Ale teoreticky, hele kámo, jako hraje tam teďka Matic, který neběhá prostě, ten je non-stop v fúzi a stejně to funguje. Zatím na malé týmy. Zatím, no jasně, zatím na malý týmy, no. Hele, otázka je, jako jak by to nevím, jakože možná, byl by to možná takovej trošku jakože risk. A vedle by to záviselo zase od Pogbu. Jak to, jakože skrz to, jak on by hrál? Nějakože, jaké by měl výkony, ale ako by si plnil aj tu defenzivnějšiu stránku. Určitě, ale i od Bruna, ale... A prostě Matic, on nepojde ti nějak dopredu brutálně, alebo, chápeš ma? A to Thiago ale taky nechodí, kámo kolik dal Thiago gólu, on nedává góly, on prostě ti to rozehrává z hloubky pole. Jakože na to by byl podle mě jako výborný, no. A jako, hele, okamžitě, kdybych, jakože za těch 30 milionů, okamžitě bych ho bral bez jakýhokoliv, že bych přemýšlel, jestli jo nebo ne, jakože ty jak okamžitě hned. Ale myslím si, že United mají problémy jinde, takže ho brát jako nebudou, ale okamžitě, jako já si myslím, že asi jakýkoliv tým by ho okamžitě bral. Teoreticky, jakoby, já bych si upřímně ani nedivil, kdyby skončil v City, tyve, když nad tím teďka přemýšlím.
Jako Thiago. Ja, mne tiež si to napadlo. Ja som to včera, akurát sme boli s bratom vonku, sme rozoberali Thiago, že kde by mohol ísť. A tiež nás prvé napadlo City. A kam, na jakou pozici bys ho dal v City? No práve to som rozmýšľal, že ty vole, že majú tam toho Rodriho. Mhm. Ale nehraje dobře, kámo. Měl fakt špatnou sezónu, Rodri. Ale mě jako, hodně jako, špatnou. Prvé napadlo na tu šestku ho dať. No určitě, já bych ho na desítku. Tam na tu desítku místo dal. Tam bych ho nedával tu 8,5 vedle Kevina. Ne, určitě ne, určitě ne. A já jsem to vlastně... To je na ní hrozně ofenzivní. Ještě keď Fernandinho jakože kvázi končil, jakože fakt v úvozovkách končil, tak Thiago byl jeden z hráčů, na kterými jsem rozmýšlel. Mm-hmm. Že by ten post mohl po Fernandinhovi převzít. On má na to pravdě. No to já jsem... To je jako, hele takhle, v City už je to fakt jako hardcore, aby to hrál, toho defenzivního. Jakože v United je to něco jiného, protože jednak tam máš Pogbu, který hraje víc v hloubce. Jo. Samozřejmě, pokud v City hraje Gündogan, tak je to něco jiného, ale ten Gündogan hraje jenom velký zápasy. Nebo nehraje úplně pravidelně Gündogan. A... Teďka otázka, pokud by City hráli s Gündoganem jako pravidelně, s tím, že by skončil Silva a vlastně Gündogan by ho nahradil v základu, tak by nebyl problém, aby hrál Thiago místo Rodriho. To by bylo v pohodě. Ale v momentě, kdy si představíš, že tam je prostě Silva a dobře, teďka tam nebude tam Silva a bude tam třeba Bernardo Silva nebo Foden, to je jedno kdo z nich, a s ním a Kevin, tak jako to by podle mě Thiago asi nedal, no. Nebo nebyl bych přesvědčený o té defenzivní stránce u Thiaga v tomhle případě. Zatímco u United mě to přijde úplně v pohodě, právě z toho pohledu, že jednak tam máš Pogbu, který hraje vlastně tu osmičku. Osmičku, no. Takže pohybuje se jako o hodně víc v hloubi pole v poslední době než dřív. On fakt hraje tu pozici, kterou hraje ve Francii. Tak teďka jí momentálně Pogba hraje. Jo, taky momentálně Pogba hraje i v United. On fakt jako netlačí se tolik do koncovky, je mnohem víc v hloubce pole. Což je samozřejmě, nebo výsledek toho je, že i nedává tolik gólů a ani jich podle mě dávat zase úplně tak extra nebude. Protože on prostě je mnohem hlouběji než právě Bruno. Ale Bruno... situaci United je to skvělé, že tam je a že prostě mu až tak nehrabe. No jasně, pro United je to výborný, ale podle mě i pro ně, oni se spolu skvěle rozumí. Takže za mě jako Pogba nebude mít do budoucna, a pravděpodobně si myslím, tak extrémní čísla, jakože jaký třeba měl v těch minulých letech. Tak Bruno ho týmito číslami jakože brutálně zatění. A potom se určitě objaví aj čas fanoušiku, která bude prostě tvrdit, že prostě pozrike na Bruna a Pogba, ke čísla, blablabla. Ale je to jiná pozice. Bruno, já jsem fakt čekal, že to bude 4-3-3 a pojedou, víš, ale je to fakt jako, že totální 4-2-3-1, kdy Pogba je na úrovni Matiče prostě. Jo. Ale co jsem tím chtěl říct ještě k tomu Brunovi, tak Bruno je jako výborný směrem dozadu, on fakt maká jak blázen. A to by taky bylo důležitý u toho Thiaga, takže já si jako teoreticky myslím, že mohl by tam víc než jako sedět. Myslím si, že mnohem víc než McTominay, který je sice běhavej, ale že by celá ta rozhrávka byla jenom na Pogbu. Ale zase Tomina je to fyzickejší, no, je to úplně jiný typ hráče prostě. No je to úplně jiný typ hráče, ale s míčem na noze to není úplně ono, víš. Tak Thiago to není. No tak to s Thiagem nemá ani ze 2% nic společného, ale celkově víš, že on s míčem na noze má docela problémy a jako nechceš, aby ti rozehrával McTominay. Prostě. Ale zase víš, McTominay je taký agresivní hráč prostě, víš. Mm-hmm. On tam tu nohu jako dá. Do souboju zase. Thiago, když tam tu nohu dá, tak mu ji odstřelí. No, bude to zajímavý, každopádně kam, ať už přijde Thiago kamkoliv. Každopádně, za mě buď šestka v trojčlenej, alebo prostě do 4-2-3-1 hráč. Jo. Úplně. Což vlastně hrajou všichni, kromě City. Nikdo jiný nic jiného nehraje. Tak uvidíme kam půjde Thiago, každopádně těším se na to a jsem na to zvědavej. Do Juventusu. No, tam mají málo talentovaných kluků. Snyder zvažuje návrat k fotbalu. Bývalý holandský fotbalový reprezentant Wesley Snyder možná napodobí... to je tvoje. No, ale išlo ti to celkom fajn. Aj bez toho príjemného prízvuku. Ideš ďalej, či ne? Ne, fojď ty. Ale kurde.
Jdem od začátku, jo? Úplně od první témy? Jo. Zase. Tupý humor baví Davy. Bývalý holandský futbalový reprezentant Wesley Sneijder možno napodobní krajana Arina Robena a vráti sa do súťažného diania. Podľa holandských médií reálne zvažuje podpis zmluvy s rodným Utrechtom. Sneijder ukončil profesionálnu kariéru v roku 2018 po anabáze v katarskom klube Al-Gharafa, kde bol krátko spoluhráčom slovenského reprezentanta Vladimíra Weissa mladšieho. Jeho návrat futbalového dôchodku si veľmi želajú fanúškovia Utrechtu. Tí zverejnili video, v ktorom prosia svojho rodáka, aby sa vrátil na scénu. Budem nad tým uvažovať. Už som o tom hovoril so šéfom Utrechtu Jordim Zuidamom. Povedal 36-ročný Sneijder pre miestnu televíziu. Zuidam je tejto myšlienke naklonený. Loptička je teraz na jeho strane. O zdravého a motivovaného Sneijdera určite máme záujem. Utrecht skončil v predčasne ukončenej sezóne najvyššej holandskej súťaže na 6. priečke. No a bývalý reprezentačný stredopoliaľ futbalovo vyrástal v akadémii Ajaxu Amsterdam. Najžerivejšie obdobie kariéry zažil v Reale Madrid a Interi Milano. Neskôr hral aj za Galatasaray či Nice. S Realom vyhral v sezóne 7-8 španielskú La Ligu. S Interom okrem talianského titulu triumfoval aj v Lige majstrov. Na MS 2010 pomohol v Juhoafrickej republike oranie z zisku strieborných medailí a s 5 gólmi sa stal spoločne s ďalšími 3 hráčmi najlepším strelcom turnaja. V národnom týme celkovo odohral 134 zápasov a strelil 31 gólov. No, vzhledem k tomu, že jsem viděl fotku, jak momentálně vypadá, tak hodně štěstí. A za mě s těmi zraněními to nebude sranda. Ak by dostal nějakou takovou zmluvu, jako jsme se bavili před 2 týdny Carol, alebo před týdnem, že tam mala, byla tam nějaká pojistka, že prostě dostal peníze, myslím, iba za odohrané minuty, alebo ak byl zdravý, tak dostával prachy, alebo nějak takto to bylo podložené, jo. Myslím. Jo. Tak prečo nie, ale jakože dávat Sneijderovi ročný kontrakt, hoci tie prachy určite nebudú veľké, ale aj tak je dosť zlý. Kámo, ale ty si nevidel, jak vypadá Sneijder, že ne? Momentálne. Aha. Je to tá fotka, ktorú sme dávali my na Instagram? Ja neviem, ktorú sme dávali na Instagram. Či by sme dávali nejakú ilustračnú, ale... Ale... Počkej, já ti pošlu, jak vypadá Sneijder, já jsem tu fotku tady někde našel. No počkej, do Messengeru ti to posílám, jo? Můžeš otevřít na kompu Messenger? Jo. Velko. Jo. Ale máš mute. Ne, prostě. Můžeš otevřít Messenger? Jo. Viděl jsi to? Kámo, jako tvorivá šestka. No. Nebehává. Jo, já ten, tu fotku můžem hodit nome do popisku, pokud na to nezapomenu. Což se zapomenu jako vždycky. Ale... já vždycky říkám, pokud nezapomenu, to je důležitý dodatek. Jo, protože ale ještě nikdy si... Akože nezapomenu. Jak se pově? Vždy si zabudol. Ale je to, snažím se. Ale od další sezóny. Tak, přesně tak. No, každopádně, hele, nevím, jakože za mě to unreal, vzhledem k tomu, jak momentálně vypadá, ale... Ale zhodí, odhodní trošku a pohoda. Pokud zhodí, tak jakože proč ne, ale ty vole, to jako... Hele, na druhou stranu, když rok nehrál, já si myslím, že to, že rok nehrál, je pro něj spíš dobrý. Protože on zjistil, že mu ten fotbal chybí a teoreticky by fakt mohl mít motivaci a z tohle pohledu možná, teoreticky, možná, kdo ví. Alebo potřebuje prostě nějakou, ty jak se pově, vreckové. To si jako nemyslím, že by zrovna... Tak minulé jsme řešili, že prostě pil vodku v Reále. Tak možná všetko prepil. No. Jo, jenomže od té doby byl ještě v Interu a v Turecku a tak, já si, hele, kdybych chtěl prachy, tak nejde do Holandska, ale jde někam, no, do Ameriky, víš. Takže, do jako, Al-Gharafi. No, třeba, a tam by mu ty prachy dali s tím pupkem, co má. Takže tak. Pojď Interi. Inter zahájil jednání o přestupu Emersona. Ale není to podložení jako jinak. A jo, dobré, tak dál.
Tak kdeš ty? Havertz. Havertz v lete Bayern neposilní. Riaditeľ Bayernu Mníchov vylúčil, že by toto leto prišiel do týmu uradujúceho nemeckého šampióna Kai Havertz. Okrem toho očakáva, že z bavorského klubu odíde Thiago Alcantara, o čom sme sa už bavili. Uviedol, že klub si momentálne nemôže dovoliť transfer v hodnote okolo 100 miliónov eur za talentovaného mladíka z Bayeru Leverkusen. 21-ročný Havertz strelil v 46 zápasoch sezóny 16 gólov, pridal 9 asistencií a o jeho služby sa zaujíma niekoľko popredných európskych klubov. Prestup Havertza pre nás nebude tento rok finančne možný. Celá futbalová Európa vrátane Bayernu čelí veľkým finančným výzvam, pokiaľ sa fanúškovia nevrátia na štadióny. Uviedol Rummenigge s tým, že po príchode Saného z Manchester City za približne 50 miliónov eur musí byť klub na trhu opatrný. Zároveň však dodal, že Bayern môže na príchod nových posil použiť peniaze z predaja vlastných hráčov. Medzi nimi by mohol byť Thiago Alcantara a David Alaba, ktorí zatiaľ nepredložili svoje zmluvy na obdobie po júni 2021. 29-ročný stredopoliar Thiago by mal podľa španielského denníka Sport zamieriť do Liverpoolu, o čom sa už bavili, a už sa údajne dohodol s trénerom Kloppom na podmienkach zmluvy. No, určite sa dohaduje s Kloppom na podmienkach zmluvy. A... Ja, to je vždycky akýhle bulvární hovna. No, a to je všetko vlastne. No a každopádne, i kdyby prodali Thiaga a Alabu, tak se jak nebudou mít na Haverce. Pokud jakože cena Haverce je 100 mega. No a když 100 mega, tak ne, ale za mě cena Haverce není 100 mega. No to za mě v žádném případě není 100 mega. Cena Haverce je 60, 70. Mezi 60 a 70 bych som povedal. Ostatně bych som těžně dal viacej. A v tom případě odchody Thiaga a Alaby by tu cenu určitě jako dali. Jo. A vzhledem tomu, že jestli nepodepíše Alaba tu smlouvu novou, tak odejde taky, že jo? Určitě odejde. Takže a to na nich uděláš dohromady nějakých 70 mega určitě, jo? 70, 80 mega na nich uděláš na obou. 70 spíš. Vzhledem tomu, že jim končí smlouvy. 70 mega máš na dva hráče, za to koupíš Haverce a seš ready. Otázka teďka, jestli do toho nepočítal už ten přestup ale Saného, víš? No právě. Jestli a tak právě na Saného by mohli mít ještě odložené z minulého roka, ne? Veď koupili iba Perišiča na hostování. Jo, to je taky pravda, no. No, takže dávalo by to smysl, ale zase by neměli pravýho beka. Otázka, oni ale... Pravýho beka pro mě asi... nebudu řešit. Neverím tomu. Myslíš? Za mě určitě jo, protože Odriozola skončí a jo. Minimálně někoho tam no, budou potřebovat. No a když budu řešit, tak uvidíš, vezmu iba někoho takého, aby se nepovedal. Ok, tak uvidíme. Mali by řešit, ale podle mě toho pravého beka řešit nebudu. Ok. Angel Gomez chce pryč z Anglie. Zase není ale přímá řeč. Dobrý, tak můžeš ty. Každopádně můžeme se o tom pobavit. Jako můžeme se pobavit o tom, že Gomezovi vlastně končí smlouva na konci tohohle měsíce. Ne, už mu skončila. Už mu skončila a vlastně před týdnem. A skončil v United už oficiálně? Nebo jaký je vůbec nějaký vyjádření teda? Skončil. Každopádně uvidíme, kam půjde. Je to extrémně talentovaný kluk, šikovný, má potenciál hrát fakt v nějakém velkém klubu. Na druhou stranu to, že odešel z United, mě třeba vůbec netrápí. Jako. Ani mě. Protože na jeho post prostě je Bruno a reálně on by dalších 6 let seděl na lavičce, minimálně. A čo se týká, ak šancu dostal, nechytil se určitě, OK, dostal do většinou na levom krídle, ale no, tak aj to je tak nesmysl, prostě že očekáváš viacej. Prostě no nevím, kámo, zase jako... A musíš se je chytit, podle mě. On se absolutně nechytí. Jo, no já nevím, za mě jako byl určitě lepší než třeba Chong, který jo. Jako když dostal šance, jak byl úplně tragický. No ale víš, Chong těžké by tu zmluvu nepodpísal, tak by nepodpísal, neostal by. Víš, Gomez nechcel podpísat. No jasně. Protože víš, on chtěl podle mě nějakou... Blablabla. No a za mě možná chtěl Gomez si nějakou záruku, že bude třeba hrát nebo něco takového, což mu Solskjaer nemohl vlastně dát, jo. Jo, určitě ano. Ale vravím, akože Gomez keď dostal šancu, tak proste aj tak nehral dobre. Jako to ne, no. Ale i tak jako bych sa ho pokusil udržet, každopádne chápu z jeho strany, že... Ale i chápu z jeho strany, víš, že nechtiel. Človek urobil dobré rozhodnutie. Určite. Půjde do klubu, kde... Teďka otázka, kam půjde, aby proste neudial styl Brahim Diaz, že půjde do Reálu, víš co?
No. Víš, nebo něco, nějaký podobný nesmysl. Ale pokud půjde do týmu, kde bude primárně hrát, víš co, jemu je 19. Do Německa takže, nejde. No, do Německa. Já si ho dovedu představit ve Španělsku úplně, úplně skvěle. Víš, do nějakého toho týmu druhého sledu, který ale bojuje o Ligu mistrů. Ale do týmu jako taky o toho druhého sledu. A já jsem o Gomezovi jako přesvědčený, že on se vrátí ještě do top klubu určitě. Je tam šance takže určitě. Tak. A ok, Arsenal, 11. To je moje. Ty vole, to je za článok. Dneska tu máme samé tieto balady v dlhé. Arsenal dostal od FIFA pokutu za praktiky pri hráckych prestupoch. Medzinárodná futbalová federácia FIFA potrestala anglický klub Arsenal Londýn pokutou 40 000 švajčiarských frankov, približne 38 000 eur, ok. A organizáciu z Emirates Stadium dôrazne upozornil na praktiky pri hráckych prestupoch. Funkcionári The Gunners mali pri transferoch využívať rôzne klauzuly, ktoré mali vplyv na fungovanie iných klubov. Vyšetrovanie zistilo podozrivé konanie pri prestupoch dvoch hráčov. Chubu Akpoma do gréckého PAOK Solu a Joela Campbella do talianského Frosinone Calcio. V dohodách o transakcii bolo u oboch zakotvené, že ak by v budúcnosti z týchto klubov prestupovali späť na britské ostrovy, Arsenal by zinkasoval väčšiu časť odstupného. Ak by sa Akpom zo Soluna vrátil do kolísky futbalu, na konto Arsenalu by putovalo až 40% z transferovej sumy, no ak by zamieril kdekoľvek inde, dostal by z prestupovej čiastky iba 30%. Frosinone bolo taktiež podobne motivované, pri prestupe Campbella späť do Anglicka by Arsenal získal 30 na miesto 25% z výšky odstupného. Vyšetrovanie 13-násobného anglického šampióna sa začalo v januári. Disciplinárna komisia FIFA zistila, že Arsenal porušuje pravidlá uzatvárania zmluv. Tie mu umožňovali ovplyvňovať iné kluby, ich nezávislosť a transferovú politiku v prípadoch dotknutých hráčov. Samotný Arsenal informoval FIFA o podmienkach prestupov a uvedol, že anglická futbalová asociácia ani vedenie Premier League nevzniesli žiadne námietky k možnému ovplyvňovaniu tretou stranou. FIFA stanovisku smerom k Arsenalu uviedla, že ak v budúcnosti dôjde k podobným previneniam, sankcie voči Londýnčanom budú o mnoho prísnejšie. Ja v tom nevím třeba žádný problém, to Arsenal vždycky kritizujem, ale tohle je podľa mňa úplne prirozený. Jako. Ty v tom vidíš problém? No hej. No, tak povídej. No vidím ten problém, že proste, ak sa tomu hráčovi darí, je dobrý, tak reálne sa o neho zaujímajú nejaké kluby. Lebo sa mu darí. A ty keď až do zmluvy, že ak pôjde do Anglicka, tak 40% pôjde Arsenálu. A potom príde ešte nejaký iný klub, ktorý nie je z Anglicka, ponúka za neho rovnaké prachy. Tak ho predajú radšej tam a tým pádom pôjde menej Arsenálu a viac pôjde pre nich. To je proste tak motivované, aby oni toho hráča proste nepredali do Anglicka, ak sa mu bude dariť. Což ale dáva smysl podľa mňa ze strany Arsenálu. Jo, len tam ide o to, že máš tam nejaké pravidlá asi a tým pádom oni skutočne ovplyvňujú to správanie tých klubov. Jakože asi jo, ale na druhou stranu máš i ve smlouvách, že třeba hráč, myslím, že to měl Suárez. Nebo ne, Suárez to měl na Ligu mistrů, ale některý hráči to mají tak, že mají třeba klauzuly, že můžou odejít, ale je tam potom klauzule, že nesmí to být v rámci té ligy. To měl třeba, myslím, že, no nevím, kdo to měl. Jo, len ty pádom mě ovlivňuješ třetí stranu asi. Jako já v tom problém upřímně jako nevidím, no. Jako souhlasím s tím, co říkáš, ale jakože nepřijde mi to jako prostě problém. Ono v ten moment prostě pokud toho nikdo nabídne z Premier League, OK, tak jenom Arsenal dostane větší procento, no. No a to by mohlo nabádat ty kluby, aby ho prostě nepustili. Jo, já tomu rozumím, i proč dostali tu sankci, ale úplně nevím, jestli... Tak jsou tam nějaké pravidla jako, asi nastavené, že tam to bylo napisané. Jo, Mati, no jasný. Asi to musí být prostě všade 30% na konec. No jasný, no. Nebo všude prostě stejná částka, tam nejde jo, o 30%, ale o všude stejný prostě, procenta. Tím, že dají někde viacej, tak už prostě to ovplyvňují, no. Asi jo. To už si tam spíš mohli dát výkupní jakoby, nebo dorovnávací klauzuly. Víš, že když někdo za ní nabídne 20 mega, tak oni když nabídnou 20, tak jim to automaticky musí přijmout. Tak oni podle mě se ty hráči nikdy nebudou zaujímat, ale nechci, aby se vrátili do Anglicka. Což potom nedává smysl. V tom případě.
To by může být úplně jedno, jestli hrajou v Crystal Palace nebo ne. No, tam podle mě já si myslím, že tam spíš šlo o to, nebo takhle, v takovémhle případě to smysl nedává, aby se nevrátili do Anglicka. Mně právě spíš šlo o to, že oni jako přemýšlí nad tím, že by teoreticky mohli třeba jít do jiného velkého anglického klubu. No, ale jaká je šance, že prostě Joel Campbell půjde no, žádná do velkého klubu? Skoro žádná, no. Ale to je jako jestli je koupí Burnley nebo Granada, jo, může jako, být Arsenalu úplně jedno. Ale vůbec, na druhou stranu, ale Joel Campbell prostě nepůjde do velkého klubu. No to ne, no. Mladík to není. No, to taky ne. Baroš končí s fotbalem. Milan Baroš po této sezóně ukončí v 38 letech aktivní hráčskou kariéru. Kapitán Baníku, vítěz Ligy mistrů z roku 2005 a druhý nejlepší střelec v historii české reprezentace, to dnes oznámil na tiskové konferenci v Ostravě. Důvodem jsou chronické zdravotní problémy, které ho v posledních měsících doprovázejí. Nejlepší střelec mistrovství Evropy 2004, na němž s českou reprezentací došel do semifinále, měl v posledních sezónách opakované problémy s achilovkou a lýtkovým svalem. Ty mu znemožňovali hrát i trénovat. Hlava by chtěla, ale tělo už řeklo stop. Ty zdravotní problémy se už se mnou táhnou dlouho a tělo nefunguje tak, jak jsem byl v kariéře zvyklý a jak bych to potřeboval. Hlavně achilovky mě bolí tak, že nemůžu hrát ani trénovat. Řekl Baroš. Odchod Baníku, který za něj v roce 2001 dostal od Liverpoolu přibližně 180 milionů korun, ještě odehraje poslední zápasy aktuální sezony, pak si chce od fotbalu odpočnout. Potřebuji si odpočnout, budu s rodinou a věcem nechám volný průběh. Nějaké nabídky i své představy, co bych chtěl dělat dále mám, ale čas mě netlačí. A potom ještě dodává Barry. Věděl jsem, že to jednou přijde, měl jsem ty myšlenky už v loni v létě, ale pořád jsem to ještě nějak protahoval. Ale na podzim jsem byl už více zraněný než zdravý a pokračovalo to hned v zimní přípravě. Nějak to k tomu konci samospádem směřovalo. Než bych o tom přemýšlel, tak tomu. Než bych o tom přemýšlel, tak to k tomu tím zdravotním stavem dospělo. Takže konec kariéry pro Milana Baroše. Obrovská legenda, obrovský fotbalista, to, co dokázal prostě ve světě, to je, to, jako neříkám, že to nikdo nezopakuje, ale budou to mít český fotbalisti hodně, hodně nároční, aby dorovnali kariéru Milana Baroše, ať už v reprezentaci, nebo v Liverpoolu tehdy, takže uvidíme, kam budou pokračovat jeho kroky, každopádně určitě se zaslouží obrovský respekt, který za mě jako tolik úplně nedostával, zvlášť v reprezentaci, kdy ho lidi jako extrémním způsobem kritizovali. No já si pamätám tiež iba na Baroša skrz toho, no skrz ten Liverpool samozřejmě a potom, že prostě v kuse ho lidi iba hejtovali pre něco. Jo, ale nesmyslně prostě, víš, jakože, nebo za to, že zbytek kádru nebyl na dostatečný jako úrovni. Je to prostě tak, vem si, že máš, když to přirovnou momentálně k Lewandowskému, jo. A vem si, že v Polsku by očekávali, že Lewandowski dá každý zápas repre gol. To prostě nejde, protože ty ten zbytek týmu tomu neodpovídá, on taky potřebuje někoho, kdo mu vytvoří ty šance. No. Jasně, on si dokáže něco vytvořit i sám, ale tempo z útočníků zvlášť typologicky podobných, je to prostě těžký, ale každopádně Baroš je výborný fotbalista, fantastický střelec a takže určitě si zaslouží jakoby respekt. Jo, určitě. Můžeš. Vítěz švajčarského pohára nebude v novej sezóně štartovat v Evropské lige. Vítěz švajčarského pohára v futbale nebude v ročníku 2021 štartovat v Evropské lige. Dôvodom je skutočnosť, že vyvrcholenie pohárovej súťaže v krajine Helvétov sa pre pandémiu uskutoční najskôr po 3. auguste. V tom čase už Európska futbalová únia musí disponovať finálnym menoslovom účastníkov pre Ligu majstrov a Európsku ligu, informovala agentúra AP. Právo štartu v 3. predkole Európskej ligy získa na miesto víťaza švajčiarskeho pohára 3. tým Super League. Mužstvo, ktoré obsadí 4. priečku, sa predstaví v 1. predkole Európskej ligy. Čiže sa to len nejako presunulo proste z finále, no z víťaza na 3. priečku. Jo. Asi to zmysel dáva na druhú stranu, neviem kto je vo finále švajčiarskeho pohára, ale ak to reálne zoberie Európsku ligu nejakému týmu, ktorý proste, dajme tomu 7. v líge, tak asi by to nasralo.
Každopádně ty pravidla zároveň asi nějako byly dané tou UEFA, že prostě tak to musí být nakonec. To sice jo, ale ze strany Švýcarů se to dalo prohodit. To nemusí ten pohár být na konci sezóny, že jo? No nemusí být, samozřejmě, že nemusí. Mohlo přijít takové gesto, že OK, tak jíhle jsou pravidla toho Evropské ligy, tak pojďme to stihnout a uděláme to mezi ligovýma zápasama, který se můžou klidně posunout o týden, to je úplně jedno. Jo. Takže asi tak. Benzema před soud. Francouzský útočník Karim Benzema se bude muset kvůli 5 let starému případu vydírání reprezentačního spoluhráče Matěa Valbueny zodpovídat před soudem. Agentuře FAP to potvrdilo státní zastupitelství. Odvolací soud ve Versailles už dříve zamítl Benzemovu žádost o zastavení vyšetřování. Fotbalista Realu Madrid byl v roce 2016 obviněn ze spiknutí a zapojení do organizovaného zločinu. Podle Valbueny se ho Benzema v létě 2015 snažil přesvědčit, aby se sešel s muži, kteří ho vydírali kvůli sexuálnímu videu natočenému na mobilní telefon a požadovali po něm 150 000 euro. Do případu jsou zapleteni ještě další 4 lidé, kteří rovněž stanou před soudem. Mezi nimi je i bývalý francouzský reprezentant a hráč Liverpoolu Djibril Cissé. Tak jakože tam je Cissé, se nedivím, to je zabiják. Byl hrozný borec a uvidíme, jak to dopadne, ta kauza už je hrozně stará, už se o tom namluvilo hrozně moc. Uvidíme asi, jak to dopadne, já jakože nevím, nemám moc rád tyhle bulvární kauzy a takový ty mimo fotbalové věci. Uvidíme. Jo. Ale Valbuenu jsem má rád. Aky, šikovný kluk. Stovky lidí se v Plzni naposledy rozlúčilo s Marianom Čišovským. V piatok 3. júla popoludní sa najbližší aj fanúškovia naposledy rozlúčili s bývalým slovenským futbalovým reprezentantom Marianom Čišovským. Ten vo veku 40 rokov v nedeľu 28. júna prehral viacročný boj s nevyliečiteľnou chorobou, ktorá spôsobuje ochabnutie svalstva v celom tele. Statočne s ňou bojoval 6 rokov, zanechal po sebe manželku a 3 deti. Smutočný obrat sa konal v Plzni, teda v meste, kde strávil posledné sezóny kariéry a žil tam aj počas boja s chorobou. Ďakujeme všetkým, ktorí sa prišli rozlúčiť s našim Marianom. Ďakujeme za prejavy sústrasti a kvetinové dary, ktorými sa snažili zmierniť náš žiaľ. Srdečne ďakujeme každému za tichú spomienku na Mariana. Veľké ďakujem patrí futbalovému klubu Viktoria Plzeň. Zároveň by som chcela poprosiť médiá o rešpektovanie nášho súkromia. Poďakovala za najbližšiu rodinu vdova po zosnulom futbalistovi Martina Čišovská. Na poslednej rozlúčke v Plzni nechýbali Čišovského bývalí spoluhráči a blízki priatelia Matúš Kozáčik s Marekom Bakošom. Prišli aj šéfovia plzeňského futbalu Tomáš Paclík a Adolf Šádek. Bývalý skvelý obranca Čišovský odohral 15 zápasov v reprezentačnom týme Slovenska. V roku 2010 bol blízko účasti na majstrovstvách sveta v Juhoafrickej republike, ale prišiel o ňu pre zranenie. Bol aj súčasťou týmu Slovenskej republiky do 21 rokov, ktorý na majstrovstvá Európy v tejto vekovej kategórii v roku 2000 v Bratislave skončil na 4. mieste a vybojoval si účasť na olympijských hrách v Sydney. Na klubovej úrovni sa rodák z Humenného stal 3-krát majstrom Slovenska, 2-krát sa mu to podarilo v drese Interu Bratislava a raz v Armédii Petržalka. Jeden titul pridal aj v najvyššej českej súťaži s Plzňou a to v ročníku 2012-13. V zahraničí pôsobil aj v rumunskom týme Temešvár. Čišovský bol elegantný stoper, ktorý vedel strieľať góly. V českej najvyššej súťaži v drese Plzne dosiahol 12 gólov, najčastejšie hlavou po rohových kopoch. V dresoch Interu Bratislava, Žilina a Armédie Petržalka sa gólovo presadil do vedna 30 krát. V Plzni bol stále súčasťou klubu či týmu. Keď Viktória slávila v rokoch 15 a 16 titul, nechýbal na pódiu so spoluhráčmi, v roku 2018 sa radoval s nimi, ale už v súkromí. Hoci sa naposledy na ihrisku predstavil 29. marca 2014, na súpiske mužstva jeho meno figuruje dodnes s jeho vlastným číslom 28. Práve to číslo je aj v názve združenia Spolok 28, ktorý pre neho založil Pavel Horvát. Ten takisto nechýbal na piatkovej poslednej rozlúčke. Charitatívna podstata akcie Kopeme pre Čiša oslovila nielen futbalistov rangu Gonzala Higuaina či Paula Pogbu, ale aj velikánov z iných športov. Pridali sa Jaromír Jágr, Peter Sagan a Dominika Cibulková. Najznámejším človekom spomedzi tých, ktorí prehali boj s touto zákernou chorobou, bol anglický fyzik, kozmolog a matematik Stephen Hawking. Mm,
co k tomu říct, je to smutný, ale nic s tím asi jakoby... Teďka už co můžem dát, jak říkala jeho manželka to říkala, tu přímou řeč. Mm. No, dát jim klid, podpořit nějakým způsobem takhle aspoň přes ty sociální sítě, případně pokud třeba jste z Plzně nebo někde poblíž, tak asi pravděpodobně většina z vás i na té rozlučce byla. Takže asi tak, je to samozřejmě škoda, ale bohužel už s tím nic neuděláme, maximálně jako dát klid jeho rodině, což vlastně, ona to apelovala i na média. Tam je to právě nejhorší, když se něco podobného stane, že fakt ty bulvární novináři jdou pak po té rodině a ten život je ještě víc nepříjemný. Tak doufám, že aspoň při téhle situaci se nic takového dít nebude a když nic, tak budou mít aspoň klid, no. Jo, no. Takže tak. Každopádně byl to jako výborný fotbalista, no, ty vole, jakože... Já ani si nepamatuju, jak to přesně celý vzniklo, ale tyjo, pamatuju si prostě, když hrál, tak tyjo, super fotbalista a pak úplně z ničeho nic, no. Ale to jsou situace, které si nevybereš. Chceš tomu něco? Pojďme dále. 16. Stanču dostal za pokřiky proti Spartě pokutu 40 tisíc korun. Ve zkratce křičel tam Niko Stanču smrt Spartě. Hráči profesionálních klubů by měli spíše působit jako vzor pro mládež. Ze strany fotbalisty Slavie se jednalo o chování, které by se neměl hráč v nejvyšší soutěži dopustit. Disciplinární komise postupovala podobně jako i v některých případech z minulosti. No, jakože... OK, ještě tady něco s rozhodčíma. Disciplinární komise z principu nemůže přezkoumávat výroky rozhodčích při samotném utkání. V souladu s pravidly UEFA jsou výjimkou pouze případy, kdy dojde k zjevnému omylu rozhodčího. To by znamenalo například, když udělí osobní trest jinému hráči, než který disciplinární přečin spáchal, nebo udělí trest za jednání, které se vůbec nestalo. No, ve zkratce, co se týče toho Stanča, ujeli mu nervy, byly tam emoce, vyhrál prostě titul. Vlastně byl, že jo, ve Spartě, tam fanoušci ho pak nenáviděli za to, že přestoupil do Slávie, což jako dává smysl. A nechal se vyprovokovat jakoby těma fanouškama, no. Hele, za mě osobně, co třeba mi tam možná trošku chybělo, bylo, když fanoušci podle mě něco takového křičí, tak podle mě by tam jako měl být někdo, kdo z toho vystane, nemusí to být konkrétně Stanču, ale kdokoliv jakoby z hráčů a nebo i z realizačního týmu, kdo si jakoby veme mikrofon a řekne, hele, tohle úplně není OK. Víš, nemusíme tady nadávat Spartě, když my jsme právě vyhráli titul. Oni nemuseli nic říkat, oni jsou Slavie je nejlepší tým v lize, suverénně, jednoznačně. A z mýho pohledu by extrémně stouply v očích ostatních fanoušků, a nejenom Sparty, ale všech celkově, a ne možná jenom fotbalových, ale i mimo fotbal, by stouply v očích těch lidí, kdyby si nikdo, nebo ten, kdo by to udělal, by si vzali ten mikrofon a jenom by řekli fanouškům, hele, pojďme tady udělat nějaký pokřik, kde budeme jakoby chválit, asi jo, chválit jakoby Slávy, pojďme udělat nějaký chorál, který se normálně dělá při zápasech a vynechat prostě jakýkoliv dehonestování toho druhého klubu, který za mě spíš uškodí. Protože víš co se teďka řeší? Teďka se neřeší o Slávy, teďka se řeší, že Stanču nadával Spartě a zase je pozornost úplně někde jinde. Dává se ta pozornost z pozitivního na negativní, což za mě jako není úplně ideální. Samozřejmě jako nic vlastně Slávy se jako nestane, 40 tisíc nikoho nezajímá, to je, Stanču si vydělá 40 tisíc podle mě za den a i míň, ještě víc možná si vydělá za den. Takže toho podle mě vůbec nezajímá, jaký 40 tisíc, tomu může být úplně jedno. Ale možná spíš z toho jako lidského hlediska trošku, když jsem to viděl, tak jsem si říkal, ty vole, nějaký z těch lídrů kabiny jako mohl tam vystoupit a mohl říct tohle a neuvěřitelným způsobem vystoupil i u ostatních fanoušků, že prostě tohle není OK, my jsme tady proto, aby jsme
podpořili Slávii a Sparta je jeden ze soupeřů, který je potřeba respektovat, i když je třeba jakoby nemáte rádi, tak tímhle jim dáváte tu pozornost v momentě, kdy si ji ani nezaslouží vlastně Sparta. Takže asi tak, nebo jak to vidíš ty celou tuhle situaci? Dávalo by to zmysel, co jsi povedal. Na druhou stranu, keď si představím oslavy United po zisku titulu, tiež prostě len, OK, jsou tam aj oslavné chorály, ale potom si tam šupují na Liverpool, na City. Tak to bylo v roku 2013. Rovnako keď Liverpool vyhrál titul, tu oslavu som nepozeral, ale určitě tam boli prostě chorály proti United, určitě fanúškovia spievali proti United alebo proti neviem, Evertonu. Je to podľa mňa to asi, jo, ale... asi prostě taká normálna vec. Ja len to, to... fanúška United, že keď United za Fergusona prostě vyhrali titul ten posledný, tak prostě stále se tam spomínalo tiež, že prostě tam spievali, že are you watching Merseyside, are you watching Merseyside a tak ďalej, vieš. Robili si srandu z Gerarda a tak ďalej, čiže ono je taká asi bežná vec, že sa pri tých oslavách často spievajú aj chorály, nielen oslavné, asi... ale aj posmešné. Hmm. Hele, asi jako je, ale podle mě on je rozdíl, jakým to podáš, protože podat to stylem jakože, když se, víš, jakože, myslím si, že, nejsem si jistý, ale myslím si, že tam pravděpodobně nebyl chorál, aby jakože smrt Liverpoolu, víš, jak to myslím, že takové ty, jakože, také chorály asi United nemá, no. Já vím, ale víš, jako posměšný chorál, takovej ten, že jestli se koukají, že kolik má titulů jeden klub, kolik má druhý klub, tak to je za mě úplně OK, to je úplně jako v pohodě, protože ty ukazuješ, že jsi sportovně lepší než ten druhý klub. To, víš, a to je za mě, a jasný, uděláš si z toho prdel, to je v pohodě. Uděláš si srandu z toho, že uklouzl Gerrard, asi fanoušci Liverpoolu úplně nebudou říkat, že je to v pohodě, ale furt je to sportovní věc, která se stala na hřišti. Zatímco tohle je pro mě takový, a neříkám vůbec, že se to děje jenom v Čechách, to se děje všude na světě, jo. Ale jenom když už se stane právě takovýhle extrémní případ, tak já si říkám, že by za mě bylo... bylo lepší a zároveň by i fakt jako v očích i široký veřejnosti určitě ty lidi stoupili, nebo někdo z těch, kdyby vystoupil a řekl, hele, prostě tohle jakoby není úplně OK vlastně přát jakoby smrt Spartě, nebo nejenom Spartě, ale jakýmukoliv jinému týmu, že jo. Na druhou stranu potom si představit Jacka Wilshera, jako tam stojí na té radnici, či ale, to bolí, či no, na autobuse. Já to chápu, ale to je právě to, co já říkám. Já neříkám, že se to neděje, já jenom říkám, že je to špatně. Já chápem, no. Já vám vravím, že je to prostě Úplně vím, ale já to, no je, ale jestli to je správný, jakože Wilshere za to taky dostal hroznou bídu, že jo? No, jasné. A já vím, že se to děje a bude se to i dít, jo. Ale jenom říkám, že v ten moment, já si nepamatuju tehdy, jestli někdo vystoupil, já myslím, že mu někdo vzal i mikrák potom, ale vem si, kdyby tehdy z toho Arsenálu někdo vystoupil a řekl, hele, tohle, a to je ještě trošku jiná situace, protože to zpíval jako přímo ten, no vlastně není úplně, je to dost podobný. No, víš, kdyby vystoupil někdo z toho klubu a právě řekl něco takového, že je... Mně chybí takový možná větší respekt tomu soupeři. Víš, že posměšný chorál je OK, ale něco takového, že by měli hráči nebo ten klub umřít a tak dále, to už je za mě takový zbytečně přitažený za vlasy a nedělá to úplně dobrou jako reklamu fotbalu jako celkově, si myslím. Nejenom samotnému klubu Slávy, ale celému klubu. No. Co jsi říkal? Televize? No. S tou cedulkou. No. Hej, nevím přesně, co to bylo, jenom nepamatuju. Jo, s Fergusonem, že jo? Jo, RIP Fergie. Jo, no a toto je prostě... Reálně já se divím, že to přežil, Tevez. Víš, se divím, že... A to bylo asi že... roku 2012, mám taky pocit, ne? Je to možný, jo, asi jo, potom že to vyhráli a... No po prostě Aguerovi, že no, ten gol, jo, je to možný, no, možná, že, ne, fakt teďka nevím, ještě Fergusonu musel být aktivní trenér, kdy to bylo. No to 100% byl, bylo to, pravděpodobně to bylo těch 12, protože já vím, že rok na to United vyhráli titul, jo. Ale myslím, že City vyhráli i 2010. 2010 vyhráli titul City? Nevyhráli, kámo. Nebo dva, počkej, můžem se podívat, kdy to bylo. 8 má United, 9 má United s Ronaldom. 10 tam může být nějaká medzera. A 11 má zase United. Protože je vo finále ligy majstrov. Počkej, já se podívám.
10 je otázne, ale tam môže byť Chelsea. Bylo to 2012. 12. A 10, kto vyhral 10? Nevím, ale vidím tady, že TVS má právě titul z Premier League ze City 2-12, takže to bylo 2-12. A má jediný. Určitě ano, potom už byl v Juventuse. No jasný, každopádně co podstatný, tak právě taky, jeho taky lidi za to chtěli, jakože nevím, prostě fakt jako nesnášeli ho za to, víš, a tohle je za mě takové, že když vystoupíš a ukážeš právě ten opak, co nikdo nečeká, protože to se nečeká ani od těch hráčů, proto za to ani nebyla nějak úplně extrémní kritika, ale to vzal tak jakože OK, to, není to úplně OK, ale tak nějak děje se to prostě a děje se to i ve světě, ale kdyby právě někdo vystoupil a ukázal ten úplný opak, tak by to taky mohlo být něco jiného, ale to by fakt musel být někdo z lídrů, protože víš, hráči širšího kádru prostě nemají a úplně to chápu, že nemají ty koule vylíst a říct, ty vole, tohle je fakt moc, víš, ale kdyby to udělal někdo z těch lídrů, který jsou fakt lídři v kabině, tak si myslím, že by to mělo ještě hodně, hodně pozitivní dozvuky, dlouho potom, hodně dlouho potom. Určitě ano, možná tím někoho motivujeme do budoucna. Je to možný, právě proto to říkám, doufám v to trošku. Mm. Takže tak. Jedu Klopa. Pojď. Jurgen Klopp slúbil, že jeho zverenci přistupuje k zostávajícím zápasom vážně. Klopp vyhlásil, že k zostávajícím zápasom sezóny Premier League přistupuje jeho zverenci napriek spečekeniu majstrovského titulu s plnou vážnosťou. Budeme sa snažiť hrať na víťazstvo v každom zápase. Preto ani neuvažujem nad tým, že by sme šetrili hráčov. Na ihrisku budú vždy tí najlepší. Žiadny super od nás nedostane vianočný dáček v podobe laxného prístupu. Uviedol nemecký coach, ktorý priviedol Liverpool k zisku prvého anglického titulu od roku 1990. Samozrejme, šancu dostanú aj niektorí mladíci, napríklad Curtis Jones, včera ju dostal, dal gól, ktorí sú však na kvalitatívne vysokej úrovni a predstavujú budúcnosť nášho klubu. Liverpool má 6 kôl pred koncom Premier League na čele tabulky 20 bodový náskok pred Manchesterom City, s ktorým vo štvrtok utrpel iba druhú ligovú prehru v sezóne. Po debakli 0-4 sa The Reds budú chcieť revanšovať v nedeľnom domácom súboji s Aston Villou, tu zvládli, ktorá bojuje o držanie sa medzi elitou. Jo, a vlastne to sedí, pretože teďka kúkam na sestavu s Aston Villou a hráli všichni kromne Firmina no. A Hendersona. Jo. S tím, že oba dva vlastně přišli z lavičky. A nastupil jak Firmino, tak Henderson. Ten dal gol. Jo, tak taky. Jo. A nastoupil i ten Nico Williams, takže. Ale jako z lavičky místo Robertsona potom, ale asi jako Klopp to nevypustí, to není jako jeho styl, tak ještě ale zároveň řešili, že chcou vrát budový ten rekord. No. Takže dostali od City, jakože nic nerieši, protože tam je to šance, že aj keby hrali naplno a nemali by 3 dni po titule, tak možno by tú bídu dostali aj tak. Nehovorím, že bídu, ale prehrali by. To je akože normálna vec, že si ty prehráš. Souhlasím. Ale takže tie ostatné zápasy tam asi pôjdu naplno. Nemajú prečo. Určite. Akože nemajú prečo ísť naplno. Nešetrie na Ligu majstrov. Nešetří na nic vlastne. Ale souhlasím i, aby dostávali ty šanci tie mladíci, ako dáva to určite smysl. Tam tu šanca je velká, že no jo, jo, právě, no. Takže tak. Tak jo, kluku, jsme ready. Jsme ready na čo, nakonec? No. Jo, jsme ready nakonec. Tak jo, tenhle týden bude nějak víc podcastů, ne? Budeme dávat ten nefotbalovej. A co ještě? Pojedeme tu slovenskou ligu tenhle týden? Asi slovenskou ligu, čtvrtok asi. OK. A možná tam budou i nějaký další podcasty. Co Inter Areál? Bude tam? O Hakimim? Já jsem to nedomluval, protože mi to přijde hodně neskoro. Aha. Já jsem s tím v pohodě furt. Jako je to neskoro, ale no, uvidíme. Každopádně nějaký podcasty z vás čekají, protože a pevně věřím, že se něco stane vo futbale ještě v průběhu dneška a zajtrajška. Jo, takže je to rozmožný, tak jo, mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se tenhle týden ještě párkrát s většinou z vás a se zbytkem na uzavřených streamech v uzavřené skupině ve fotbalovém manažeru. Tak pa. Ahoj.